atmosféra za dne je nejrozumnější vůbec nevycházet, no to mi je jasný, aspoň že něco, takže hele. Začneme prohledávat to, co můžeme. Come on. Hru nejenom, že jsem viděl hrát některý lidi, ale sám jsem už hrál, takže vím co a jak, ale ne, že bych ji dohrál nebo tak, to vůbec ne. Jo, tak sedět jsem zrovna nechtěl. Já koukám, my máme teď dokonce ten jináčí barák. Jo, my máme ten jináčí barák, ty vole. Dobře, takže ty to tady probourej, Pavlis, vole, a já jdu tamhle nahoru. Ne, kam jdu? Já jsem Co jsem teď udělal? Já jsem jim změnil pozice. Jo, tak sebe jsem poslal sednout, ne. Ty jdeš pracovat, Carlos, a ty nevím, co jdeš dělat, Pavle, ty se jdeš někam vloupat. Tady on si to prohledej, potřebujeme vědět, co tu máme. Tak, tady všechno sebereme. Karlusy, vole, běž dovnitř. Tady hned máme nějaký lékárnický zásoby, jasně. Tady hned je teda kuchyně. Slezeme v opatrní, že tady je nějaká dílna. Tamhle se dá něco vybrat. To je jak kdyby někdo klepal na dveře, ty vole. A nikdo neklepe. Tak, Pavlis, vole, ty vylez nahoru. Někdo by měl jít hledat zásoby v noci, no jasně, že jo. Ale plechovka, ty vole, mám tady jídlo. Pavle, ty nedostaneš nažrat. Pavel bude bez jídla. On naštěstí nevnímá. Pavlovi je naštěstí uprdele, že bude bez jídla. Ale tamhle dolů. Oh. Tak vydrž, tohle to nebudeme zatím používat, protože až budeme mít lopatu, tak se tam k tomu dostaneme a budeme mít pro jistotu zásoby, kdyby nás přepadli. Kam se můžu dostat? Když se dostanu semhle, tak to bude stejně přes bariéry, bariéry. Takže ještě tady hlen. Oh. Hele, ty ne, Pavle, ty půjdeš semhle. A já půjdu tady vadila tu bariéru. No a jdeme na to. Pavle, ukaž, co můžeme vyrobit ze zásob, co máme. Ale máme postel možnost vyrobit. Jenomže, no stejně přes den se bude spát. Takže teoreticky postel můžeme vyrobit až z příštích zásob. Co přineseme z první prohlídky, to znamená určitě nějaký. Zatím teplo je, takže dáme zatím tohle, ať máme možnost vařit, až doneseme zásoby. My to tady zatím prohledáme, koukneme semka. Druhá plechovka, to máme nějaký žrádlo, super. Se podíváme, já co bychom mohli postavit. Takže staví se nám tohle, to znamená, že postavíme rovnou tady dílničku, kovodílnu. Kovodílnu budeme mít tady. Tak, oba teďka staví kluci. Máme 18 stupňů, což je fajn. Tak, jídlo teďka nemůžeme vařit stejně žádný. Pojď se podívat ještě, co bychom, Pavle, mohli vyrobit. Vyrábí se nám každopádně kovodílna. Furt je tam možnost tý postele, sběrač vody, domácí palírna. Sběrač vody se mi zdá jako rozumnější volba. Ale já se podívám, co bychom mohli vyrobit tady. Lopata na odhrabování. A pajíce na otvírání. Tak vydržte.
Lopata bude teďka důležitější. Ale rozhodně i pajcer by se neřadil. Ale Pavel si hraje na chytrýho. Už s patřičným nářadím si sami vyrobíme, co budeme potřebovat. Pavel je prej chytrý zálesák, ty vole. Prej se sajťákama nebaví. Tak, to máme ten pajcer vyrobený. A hele, my můžeme ještě dokonce vyrobit ty lopatu. No teda, lopatu máme, takže pajcer můžeme vyrobit. Takže vyrobíme ještě pajcer, tím pádem se dostaneme všude a je to super úplně. No, Pavel už jde zase odpočívat, to je ty vole hrozný s ním. Pavlíku, vole, vůbec neodpočívej a začni odhazovat, protože už máme lopatu a ještě máme nějaký malý čas, než bude noc. Takže ty začni odhazovat a za chvilku bude i pajcer. Musíme se o to hlavně nějak podělit. Počkej, Pavle, ty tady teďka to, já to tady vypáčím zatím. Pak se vyměníme náčiní, já budu potřebovat lopatu, ty budeš asi potřebovat páčidlo. Ale já mám vypáčeno, takže já jdu tady pro odkopat tu a ty se ti podívat zatím semka. Tak tady nepotřebuješ, ale sebereme rovnou věci. Tady pojď vypáčit tyhle dveře. Já zatím odkopu zbytek hromady. Mrknu, jak vypadají tyhle dveře. Já taky nepotřebuju. Tak Pavle, jdi odkopat tuhle tu hromadu. Já zatím... Jo, ty vole, máme tu dvě hromady teď. Jako. A už začíná noc. A Pavel to stihl odkopat, zbytek asi doděláme příště, protože začíná noc a my půjdeme na výpravu. První výprava, první noční výprava. Hele, žrádlo máme teoreticky, takže když teďka sebereme hodně jídla, tak to bude fajn. Dobře, Pavle, chceš strážit nebo chceš jít hledat zásoby? Budu strážit. Tak Pavel prý stráží čet, ty vole. Tudíž já jdu hledat. No, opuštěný dům. V tomto domě se zabarikádovala rodina. Přes veškerou snahu se lupiči dostali dovnitř, od té doby je opuštěný. Přesto by se tu dali najít užitečné věci, které rabovači přehlédli nebo nevzali s sebou. Trocha jídla, obrovské množství surovin, trocha léku, hodně zbraní, hodně součástek. Spustošený domek. Je nedávno tu skončilo ostřelování z těžkých zbraní a mnoho domů stále hoří. Lidé ve strachu o své životy utekli, takže je tu slušná šance to tady nerušeně prozkoumat. Hodně jídla, obrovské množství surovin, hodně léku, obrovské množství zbraní, hodně součástek. Dobře, máme nějaký základní věci, to znamená, že bychom mohli začít vybírat ty první dva domy a jít na to nějaký třen. Takže já si beru spustošený domek, beru si sebou nějaký vercajk. A potřebuju nabrat nějaký součástky, aby jsme vyrobili aspoň pitomej nůž a Pavel mohl dobře bránit, ty vole. Nebo vždycky ten, co bude doma, tak mohl dobře bránit. Tohoto jsou dvě věci, které potřebuju. Vyrážíme. Pavle, doufám, že tě nepřepadnou. Ne, první noc nepřepadají. Každopádně máme tady večer. Část budovy stále hoří, mám jít dovnitř, no musíme to prozkoumat rychle a asi bude nejlepší brát to z vrchu tady. Protože se obávám, že já vím, že tenhle ten barák je opuštěný úplně, jo, proto to tady běžím takhle rychle. Protože se ale obávám, že to tady pěkně spadne. Možná, když to budeme nechávat dlouho, tak to vybereme pod vrchu. Naštěstí, jak říkám, máme věci, díky kterým se sem dostaneme už. Jeden z propagandistických letáků rozesetých po městě stojí v něm. Nacházíte se v oblasti, ve které probíhají protiteroristické operace. S tím, kdo bude přistižen v této zóně, bude nakládáno jako s teroristou. Pro bezpečnost svou i vlastní rodiny neodkladně opuste Pogoren. Armáda vám zaručuje bezpečný odchod. Po spáchaných zvěrstvech jim to nikdo nevěřil. Tak, můžeme tady něco prohledat.
No, tak bereme všechno, i když nám nezbývá moc věcí, moc prostoru, jídlo nějaký teďka máme, takže na jídle úplně nezáleží. Ne? My hlavně ty součástky se hodějí, že jo. A já mám asi plno, to znamená, že já letím zpátky. Příště si, ne, ještě využijeme pajcr a to, co u sebe máme, abych případně dovotevřel další cesty. Dostal se k dalším věcem rychle. Aby jsme pak mohli jít beze všech věcí. A jenom čistě jsem vlítlej, to nemusím prohledávat. Jenom jsem čistě vlítlej. A vybrali všechno, co půjde. Když to budeme mít takhle předpřipravený, že budeme mít všechno odemčený a podobně, tak můžeme rychleji získat zásoby. Tak, OK. I když podíváme se do skříní, kdyby tam byla zbraň, ale zbraň tu není, kořálka, ještě by Pavel začal chlastat, jo, vůbec. Ale je tu hodně věcí, co se dá ještě vybrat, ale já jdu zpět, protože mám plný baťoch. Ale je tam to meraka, co se dá ještě vybrat. Chtělo by to větší zásoby, no. Den druhý. My sice teďka budeme hladoví, ale teoreticky není to velmi hladový a ta plechovka by měla snad zabrat navíc než jenom to, takže to by nás mohlo. Noc byla klidná, máme nějaký věci. Tak jo, Pavle, zase se vrhneme na práce, ty vole. Není čas ztrácet čas. Já vím, že jsme unavený, ale musíme teďka tady ještě povybrat věci, vole. A zpracovat, co se dá. Tady bylo, takže teď jsme na tom velice dobře, bych řekl. Bych si dovolil tvrdit, a to ještě nemáme všechno otevřený. Co já tady, vole? Ještě něco, co se dá prozkoumat. A vybrat, nebo ne. Pokud ne, tak jdeme vyrábět nějaký věci. Dobrý, tím pádem máme barák tak nějak jako prozkoumaný a musíme tady teď udělat všechno pro to, aby jsme zabarigádovali ty věci. Nemáme zbraňový součástky, to je špatný. Ne, to jsem nechtěl. Strako si ty zůstane tam. Já jdu tady. Dobře, máme vařič, to znamená, že to bude chtít konečně postel, aby jsme taky mohli nějakým stolem spát. Přespávání bude tady.
postele. Jest, léky, zase nějaký maso. No ty vole, tak teď je to v pohodě. Ne, není to vylepšený, takže potom by to chtělo vylepšit. Vařič máme, kamna neuděláme, tak uděláme rovnou druhou postel. Stojíme druhou postel a je 12, jsme hladoví, tak jdeme si žrat plechovku. Ne, řekl jsem, že je necháme teďka trošku hladovět. Takže si běž natáhnout, Karlosi. Pavle, ty si dostav postela, když se taky natáhnou. Pavel už má skoro postavenou postel. Tak, Pavel může jít taky spát. No? Pavel, jsi ještě zavři dveře na své straně, já zavřu tady. Tak a ukončíme den. Oba jsou sice hladoví. Strakoj zůstane ještě teďka strážit, já půjdu hledat, protože já půjdu zpátky do toho baráku. Máme to tam všechno odhalený, takže to znamená, že já k sobě nemusím mít nic. Strakosovi zůstane i Vercej, který můžeš tak umlátit nějaký hajzlej. A já jdu rychle prohledat ten barák a přinést nejúžitečnější věci. Až nám bude docházet žrádlo, tak potom můžeme jít do toho druhého baráku. Musíme jít na to nějakým stylem trošku takticky. Pojďme pobrat šikovný věci, co se hodí. Ne, media se ne.
budeme mít tady dřevo, tyjo, jako můžeme mít toho spousty, léky. No, mizíme domů. A ještě se tam vrátíme třetí noc. Máme dost jídla teďka, ty vole, jako ve dvou lidech nám musí to jídlo vydržet na rok. I když naším spolubývajícím je Strakoška, tak to je v prdeli, ten se žere tu než žrádla. Že? Čtvrtý den budeme bez jídla čet. Tak co se stalo tady? Noc byla klidná a máme zajímavý věci. Super, takže no, s jídlem jsme na tom ohromně, to je super. Takže nám dovolím sníst tyhle každému jednu plechovku jídla. Nebudeme úplně hladovět. Pavlík si dal plechovku. Já si dám taky plechovku. Tak Pavle, mrkni se, co by se dalo užitečného vyrobit. A postele máme. Kovodílnu máme. Plotínkový vařič máme. Tak přísun vody zajistíme díky sběrači dešťovky. A ten umístíme takhle, jakoby převážně žijeme dole, tak sběrač dešťovky, i když nevím, jak bude sbírat tady dole, ale přetáhneme ho semka dolů. Ať to máme co nejblíž sobě, ne všechno. Postavíme ho tady, lanctý, tohle to bude prostě jakoby dílna celkově. To celý bude jakože dílna. Takže sběrač vody, vyrobit. Tady to postav. Tak, já jsem nažraný, to znamená, my se podíváme, co bychom mohli vyrobit dál. Nic moc nemůžeme teď vyrobit. A nějakou zbraň asi ještě taky ne, co? Furt nemáme zbraňový věci. Nevadí, zatím dobrý. Jídlo máme. Ojojoj, někdo je u dveří. Ale tohle to by měl být ten obchodník, to znamená, že zrovna by se nám pár věcí hodilo. No vidíš, máš nějaký cenný věci, co by se hodily. A já mám nějaký diamant, kamaráde. Si představ. A mám tady medvídka. A bral bych klidně nějaký zbraňový doplňky, aby jsme si udělali konečně zbraně. Co bych ti mohl ještě tak dát? Mohl bych ti dát pár šperháčků, protože my máme ten terén a... Ale za to od tebe, kamaráde, budu chtít nějaký jídlo. Vás ten už mi nedáš za to, dobře. Takhle ještě vodu. Ne, tohle je tvůj limit, jo. No a když ti prodám ještě nějakých pár knížek,
Nedáš mi za to třeba tady celkem cený haraburdí. No super, tak něco máme. Něco s ním vytradujem. Hlavní je to, že zase máme posilněný jídlo. Měj se, už s tebou nechceme mluvit. Čau. Hlavní je, že ty vole, tak jako s jídlem jsme teďka na tom kurevsky dobře. S jídlem jsme na tom teďka hodně kurevsky dobře, že se můžeme v podstatě zaměřit jako klidně na v podstatě sběr cenných surovin a nemusíme řešit nějak jako jídlo teď. Tak, navíc vyrobíme tady pár těch. Aspoň dvoje filtry a tudíž budeme moct udělat další vodu. Což je super. Pavel si už může jít lehnout. No a příští den potřebujeme nazbírat suroviny na to, aby jsme vyrobili ty vole konečně topení. Musíme si začít pomalu jistě topit. Si myslím. Aspoň. Tak. Ne, Pavel, ne. Pavel, ať jde spát, vole. Já si to tady zařídím po svém, Pavel bude jenom jako má dovoleno tady bydlet. Tak, dvakrát po čtyřech vody se vyrobí. No, tak v tuhle chvíli si myslím, že je to kurevsky dobře rozehraný. To je Karle, vole, makej. Jo, filtr na místě, to nezbývá než čekat. Dobrý, Karle, tak si běž taky lehnout. Tak, my bychom tam měli v tom pokoji mít prostor na to, aby se nám tam potom vešlo rádio i topení. 17 stupňů zatím krásných, takže to je fajn. No a my ukončíme den. Oba jsme vyspinkaný, krása. Takže Pavle, ještě budeš dál strážit, protože já jdu dál vybrat ten svůj barák, ty tam máš potom připravený druhý barák. Ještě máme hodně surovin, obrovské množství zbraňových doplňků, jakoby, co se dají použít potom na výrobu zbraně. Já jsem si zapomněl vyrobit ten nůž, když už jsme získali ty součástky. Nevadí. A vyrážíme. Jako zásoby se nám ty plní, to se mi líbí. Teď je to fakt dobře rozehraný. Počkej, vole, budeme úplně maestro, vole, fajn, vole, prostě. Nebudou chápat, že jsme to přežili takovým stylem a neuchýlili jsme se ani k nás, no, uchýlíme se k nás, počkej, vole, budeme zavíjet. Tak vezmeme zase cenný věci, ten medvídka ještě nechcem. Tady nějaký materiál. Tady nějaký dřevo. To tak jako postupně všeho něco. Ještě necháme. Kolik je tady toho mraka, ty vole, jako. A chce to nějaký ty zbraňový konečně. Nábojnice nějaký, střelný prach rovnou, další náboje, ještě by to chtělo nějaký součástky přímo na zbraně. Uvidíme. No jasně, že tu jsou zbraňové součástky. Nějaký elektro. Nějaký součástky. To znamená, že ještě vezmeme nějaký
na bordí, z kterého se toho dost vyrábí. A budeme připraveni jít domů. Dusenýma věcmi. Žrádla máme zatím dost, takže to je úplně v pohodě, vole. Jako teď jsme na tom dobře. Doufám, že tě nezabil nikdo teď. Že jsi odstrážil dobře barák. No, máš tam nože? Máš tam pajser. A to je dobrý. Můžeš mlátit po hlavě? To je fajn. Ale jestli přišli s boukačkou, no tak nevím. Každopádně máme tu čtvrtý den. Už jsme přežili 3 dny. A Pavel nesežral všechno žádlo. Zázrak. Ale přepadli nás. No, ukradli nám jedno jídlo a jednu vodu, vole, no. A Strakoška byl lehce zraněný, prej, ty vole. Strakos. Kvůli tobě budeme muset použít, vole, tady opas, vole. To je hrozné. Takhle nám brát zásoby. Každopádně, za to, že jsi takhle na hovno hlídal, ne, budu na tebe hodnej, udělám ti jídlo taky. Můžeme se najíst, můžeme si to dovolit. Si vyrobíme tady polívčičku. I se zeleninkou, jo. Tak, Pavle, zvolená, tady máš žádlo taky, vole. A já si jdu podívat, co si budeme moct vyrobit, vole. 17 stupňů, tak to je furt ještě celkem jako teplo, že ještě bychom nemuseli investovat úplně do výroby těch sraček. Ale tu zbraň by to prvně chtělo, že jo. Pavel už je nažranej. Víš co, Pavle, jdi krápat, vole. No, nechám ti už tady zbraň konečně, jo. Už mi vyrobený takový primitivní nožík tady. Na obranu. Ale Pavle, ty spí. A kdo zase otravuje tady, vole? To, co je? Máme takhle hraburdí. Jo. Můžeme vyrobit rádio. Podívat nahoru, co chce tento pán, který tady furt klepe. Klepe, nemám na tebe čas. Co chceš? Nepomůžu ti vodný stivo žádnýho tvýho raněnýho, vole, bratra, vole. Nazdar. Ne, nemůžu vám pomoct, naše zásoby jsou mocený. Dost na tom, že víte, kde bydlíme. Tak vyrobíme opět 4x vodu, umístíme filtr a jdeme spát. Ne, ještě musíme dostavět tutu, ty vole. To rádio konečně. Tak ještě rádio. Pavlovi teda zůstane nůž na obranu. Bude mít takový primitivní nožejk, ale může bodat do srdce.
My se podíváme, co hrajou v rádiu. Naši redakce kontaktoval velitel postavců s žádostí, abychom varovali posluchače před své hlavním překračováním linie fronty. Nedodržení tohoto pokynu může mít za následek smrt. Klasická hudba. Příštích pár dnů bude příjemné teplo, nenechte se zaskočit silnějším větrem, no super. Navzdory jutným pokusům postavců o proražení blokády Pogorenu zůstává město nadále neprodyčně uzavřené. Vládní síly odmítají do města pustit jakýkoliv, nevím co, ale už mě to nezajímá, hraje hudba. Nějaký rok. No, jdeme spinkat taky. A ukončíme den. Straka je furt lehce zraněný, tak zůstane doma. A já jdu hledat. Už tam je jenom zbytek věcí, takže super, máme tenhle barák první skoro hotovej, vybraný. Tam zbývá jenom zbyteček. Konečně dal tam pozici. Vždy na tu. Co jste? No, jdeme do hajzlu, máme plný baťoch. Nesmyslu. Dobrý je, že máme to jídlo a vlastně, až půjdeme do dalšího baráku, tak objevíme další. Tady jsou ještě cenné věci, tak to trošku uvolníme a vezmeme tady tohle. Měli. Pátý den. Thank you.
konečně máme na to, aby jsme udělali to topení. Ale ještě furt je teplo teoreticky. Můžeme vyrobit druhý nožejk, což je fajn. Budu se moc brát sebou na výpravu taky nemůžu. Zatím je držíme v pohodě, chat. Asi by stálo za toto opravdu vylepšit, protože v tuhle chvíli můžeme ještě maximálně tak palírnu jako dodělat jako lepší věc. Potřebujeme především na kuchyňský sporák, teda to harabudí opět. A tady na to. Všechno je to teďka o harabudí v podstatě. Ale samozřejmě budou jiný věci, takže tak nějak průběžně všechno. No, máme tudíž vyrobenou další level. A můžeme v tuhle chvíli vyrobit a tím pádem zajistit větší teplo a menší riziko návštěvy cizincema. Tak vyrobíme tady bednění, kam ho bude dát, jo, nebo dát semka na to největší důsledky. Ještě pak musíme dovyrobit další. Máme tu hodně děr. Tak, nůž máme, bednění se vyrábí, tak nám toho moc se nezbyde. Tak vyrobíme tady jeden ten filtr. Ještě nazbíráme vodu. A tím pádem budeme mít opět zajištěný lepší život. Máme zazděný. Jo, já už jsem vybraný, sorry. Toto pení jsem vlastně říkal, že ještě nebudeme vyrábět, protože zatím je teplo. Jo, filtr už je to, takže to se jde takový super Pavle. Nádhera. Suroviny furt máme, já se vrátím zpátky do toho baráku. Tak, oba jsou odpočatý. Já jdu hledat, ty jdeš strážit. Zpátky do zpustošenýho domu. Vemu si sebou jeden nůž. Jeden ti nechám. To je všechno, vyrážíme. Vždycky budu u sebe mít, kdyby přišlo něco nečekaného. Až budou zbraně, tak já si beru tu lepší na výpravy. Tak, let's go. Hele, teď už by mělo teoreticky tak nějaký dovybrat skoro všechno. Když tak to schráníme pak na jedno místo. Už si myslím, že bych měl tady být schopný vybrat v podstatě vše.
ještě dost věcí tu je, koukám, no. I když jo, vypadá to, že už vybereme všechno. Tady taky, tak možná, že zůstane jenom tady on ten poslední šmejcký. Můžu vzít stejně. Dřeva tam máme, ty, no i když teďka ho taky nemáme moc toho dřeva. Ale 4 dvojičky dřeva tam zůstávají, víme co tady zůstalo, takže nic víc tu už nezůstalo. Příští den jde hledat už Strakos. A jde do baráku novýho. Mohl jsi mi jako zbraň? A on už budeš mít. Ten ti stačí. Nic jiného zatím nemáme. Šestý den. Tak máme zase nějaký... Přepadli nás, Pavlík měl návštěvu. Strakos byl lehce zraněn. Ale nic nám neukradli, Strakos to tu ochránil. Sice za cenu zranění, takže zase bude používat léčivo, ty vole. Strakosy. Lehce zraněn, no, tak si běž vzít další obvaz, ty vole. A nezapomeň, že večer jdeš hledat, vole. Toho se nezbavíš. Jsme hladoví, nějaký jídlo tady máme a Pavel dneska přinese nový jídlo, tak teďka uvaříme taky ještě jídlo. Uvaříme tady polívečku. Here we go. Ještě furt je jídla dost, takže jako... Až se najde další alkohol, tak se s Pavlem ty vole požereme a... Tak já jsem najezený, já se jdu podívat, co můžeme dělat dál a Pavle, ty se zatím dínají. Nejsem najezený, já jsem ty vole teprve uvařil a Pavel, už jdeš hrát! To je hrozný s ním. Ale nemáme skoro nic potřebného na výrobu tady, dobrý vědět. Ani nic potřebného na výrobu tady, takže... Tentokrát se ten lov už moc nevydařil, takže se jdeme najíst, Pavle, jdi se fofrem natáhnout a spát, protože večer tě čeká putování. Ježiši, kdo zase tady je? To je ten obchodník, tak to se možná bude hodit teď. Vydrž, už jdu za tebou, kámo. Už jdu za tebou. Nazdar, chlape. Jo, máš zase spousty zajímavých věciček. Já ti můžu dát tady teddy beara. Alkohol. Tak Pavlíku neužereme, jestli potřebujeme vole prodat alkohol. Musíme prodat alkohol, aby jsme mohli ty vole si toho hodně dovolit, víš. Takže kámo, co tady máš? Já si myslím, že my máme vody celkem dost, zrovna úplně extra nepotřebuju. Jídlo nemáš skoro žádný, ale tak vezmeme ti konzervy nějaký. Počkej, tak my ti dáváme alkohol a to by se nelíbí ty vole to, že chci dvě konzervy jako. Dobře, zatím nemáme střelný zbraně, tak bys ti mohl dát náboje. A mohl bych ti dát ty vole třeba patrony prázdný. A ty bys nám dal ještě další. Nedáš, jo. Tak co když ti dám trošku střelnýho prachu? A co když ti dám nějakou knížečku na přečtení? Ty vole, takových věcí ti dávám. Ale tohle to bude dobrý, toho se můžu zbavit, toho máme zbytečně moc v tuhle chvíli.
tady hodně jídlo. Tak co když si vemu bezcenný pro tebe, bezcenný knížky pro nás cenný, protože máme aspoň co číst. A dám ti ještě tady super na výrobu alkáče. A ty nám za to dáš veškerý zvládlo, co máš. A můžeš navrch přihodit nějaký haraburdí, tak aspoň jedno. Let's go. Zdárek, Filipe. Teď už se měj. A čau čau. Jo, to šlo. To byl dobrý obchod tohle. A zase máme pojistku, že máme nějaký jídlo. Teď je to dobrý, teď se mi to líbí. Končíme den. No a tentokrát strážím já a Pavel jde hledat do novýho baráčku, protože tenhle ten zpustošený domek už máme v podstatě vybraný. Tam už v podstatě nic nezbývá, kromě těch pár dřívek, tak Pavel jde do opuštěného domu. Trocha jídla, takže nic moc Pavel nepřinese z jídla, ale obrovské množství surovin, součástek. Pavle, chci vidět, že přineseš dobrý věci. Teď si vem, na první den ti dovolím si vzít sebou veškerý vybavení. Protože zase všechno odemkneme rovnou. Teoreticky i v další hře by tam šlo vyrobit takovou nějakou postavu. Tak, co pak tady máme? Nějaký haraburdí to se hodí, dřevo i střelný prach se hodí. Ale úplně jednoduše to udělám. Já teďka odeberu takhle a budu to postupně přesouvat jakoby do jiných kontejnerů a brát třeba lepší věci. Ale důležitý je, že tím prostě se zbavíme pár spotů. Budeme to mít přesunutý někam na jedno místo a nebudeme pak běhat zase jako idioti. Dřevo, haraburdí. Tohle to teď nepotřebujeme. Nějaká ta součástka další. Pam padam pam, ruce hodí víc věcí. Suroviny můžeme pobrat. Součástku. Odkladíme troje tyhle a máme balený cigára. Tak. Tohle to bude důležitý, ta lednička, protože tam bude to hlavní, co potřebujeme, no jasně, jídlo. Takže obětujeme dřevo, obětujeme tady haraburdí a vezmeme si jídlo a mrkev, protože to nám zajistí zase dvojitý porce, to je super. Obětujeme ještě jednou haraburdí za vodu. To se vždycky hodí. Tohleto je opuštěný barák. To nekradu, tohleto je opuštěný barák. Tak, makej, vypáčí to tady. Jo, to jsou ty vstupní dveře, jasný. Součástka nevím, jestli ještě může, nemůže. Tady vlastně to rovnou otevřem.
okno otevřem. Ať to máme pěkně všechno pozotvíraný na příští výpravy. Je dobrý vědět, že tady nikdo není, takže Pavlův nůž, co má sebou, je úplně zbytečný. No a opět jsme u lepších věcí, já opět budu přehazovat. Takže se zbavíme nějakého dřeva, protože léky jsou fajn. Ale tyhle ty užitečné suroviny asi vememe až pak. Diamant hlavně, kdyby přišel znovu obchodovat. Poznám se napsáno, první den nás vykradli, dva dny na to zavraždili naše holky, všechny jsem je postřihoval, ale už nechci zabíjet, stejně se mi zasekla zbraň, zahrabal jsem ji vzadu na dvorku. Další část je napsáno roztřesenou rukou, jestli to právě čteš, nehledej mě. Ok, tak my tě hledat nebudeme. Trub, co zajímavého tu ještě můžeme nabrat. Ještě by se hodilo nějaký jídlo, ale... Tady si otevřeme rovnou tyhle dveře. Už máme půlnoc, musím si pospíšit, celkem velký baráček. Opět dost surovin tady bude, který se budou hodit. Zbraňové součástky, další nějaký tabáče, teda cigaretky přímo. Káva. To se taky bude hodit. Ale nějaký léky další. Tady opět budeme zápasit s tím, že dáme do hejzlu nějaký věci. Protože léky jsou tuhle chvíli přednější surovina. No a to je teda v tuhle chvíli asi vše pro nás. To znamená, barák máme otevřený kompletně. Víme, kde co, nějaké jídlo zase přineseme. Zásoby jídla jsou teďka velký. I když Pavel spotřebovává furt moc jídla. Furt nejsem spokojen s jeho spotřebou. On ani neslyší. Takže začíná nám sedmý den. Takhle se mi to líbí. Vyrobit. Hovno. To chtějí vylepšit asi tady dílnu na zbraně a tak dál. Takže hlavně haraburdí teď prostě, v ostatní suroviny jakž takž máme. Tak tady je uvařený jídlo, takže se jdeme opět na jíst oba. A jde se spát. Šup.
Náš úkryt nám naštěstí poskytuje zázemí, kde se od války můžeme oddechnout. Máme jenom jednu židli, máme postele a spíme v důstojných podmínkách. Pokud někdo onemocní nebo se zraní, má se kde zotavit. Vyrobili jsme si rádio a velmi rádi ho posloucháme. Máme pár knížek, dobrá kniha pomáhá zapomenout na hrůzy války. Život tady nabízí oddech v těchto těžkých časech. Největší díry ve zdech jsou zabedněné, ale stále se tu necítíme bezpečně. Dobrý vědět. Uděláme všechno pro to, aby jsme se bezpečně cítili. Co pak to je? Hej, můžeš mi pomoct? No to nevím, já chci zrovna spát, kamaráde. A dobře, jdu ti otevřít, ale budu neverlej, ti říkám. Já chci spát. Takže jestli chceš, vole, nějakou pičovskou pomoc, tak jdeš do prdele. Nazdar, Borisy. Jednou v noci během mé noční směny dopadly bomby na okolní domy. Utíkal jsem pomáhat vytahovat ze sutin přeživší, ale nedalo se pomoct všem. Když jsem se pak vrátil domů, zjistil jsem, že ten je taky v troskách. Můžu tu na čas zůstat. Určitě se vám bude hodit pár silných rukou. Pavle, chce se k nám nastěhovat Boris. Borisy, ty bys byl další hladový krk navíc, kurva. Nasrat. Za přísahej, ale nasrat. Ty vole, máme jenom 4 plechovky a 10 masa, vole, já nemůžu brát další krky. To co si Boris myslí? Že se tady můžeme rozdávat nebo co? Tak, a spinkáme. Tak hledat bude opět strakoška, já budu strážit. No a jdeme tady do toho opuštěného domu, kde víme, že jsou zásoby a nikdo tam není, takže strako zde bez věcí. No a jdeme nabrat co nejvíc zásob. Musíme toho pobrat co nejvíc teď. Jaké je Filipe jinak? Jo, tady jsme se dověděli, že má být nějaká ta zbraň, jasně. Dobré, tak to je dobré. A to haraburdí potřebujeme hlavně. Vybereme všechno haraburdí, co tady je, já potřebuju teď haraburdí. Věce haraburdí. Ať můžeme upgradeovat. Ale chci být taky v příběhu a docela to hřve. Hřve to ještě furt. To bude hřvát ještě víc. Tak by to mělo být snad lepší. Here we go. Další haraburdí. Tahle součástka se taky hodí.
Teď potřebuju ještě případně donajít ty součástky, co vidíme. Tady můžu jedno harabordí ještě dodat. A ještě buď to ozubený kolečka, nebo ty zbraňové doplňky. Tak, makej. Mohl bych se pamatovat, kde co je, ty vole. Nádhera. To je ono. No to je ono. A domů. Utíkej domů, tak se jen ještě zabijou. Hele, čet, hned tam dáme kameru. Já říkám, dneska je to takový jako, spíš to berte jako klidnější stream, takový víc talking, můžeme se u toho víc pobavit, protože to je prostě hra, do který nemusí být člověk úplně mrtě zažraný, vole, jako tamhle strakoška do formulí, kdy ani nevnímá, že mu beru popelník. Dokonce ani nevnímá, že o něm mluvím. Dokonce ani nevnímá, že je ve hře. Osmý den, ty vole, Pavle, přežíváme už osmý den z 80. Jo, tak ještě jednou zopakuju teda jenom, že hra je nastavená v tuhle chvíli tak, že za 80 dní nastane mír a ukončení války. A my teda máme 80 dní na to, aby jsme přežili v nehostinných podmínkách a pokusili se tu válku přežít. Samozřejmě, ještě abych teda dodal, tak ta hra pracuje s tím, že oni prožívají různý morální dilemata, ty postavy, to znamená, pokud zabijete prostě nevinný lidi, nějaký obyčejný, jo, tak prostě potom si to bude jako on vyčítat a bude mít třeba i deprese a podobně, jo. Přepadli nás, noční návštěva, ajejej, byl jsem přepadený a zraněný, a ještě nám ukradli ty vole maso a ukradli nám nějaký cigára, jo. Vzali nám maso a cigáru, Pavle, jedno maso a jedno cigáru. Ale my jsme měli 11 masa, tak to je v pohodě. Já jsem přinesl do součástek, ty vole, takže můžeme začít vyrábět. Naštěstí toho nevzali moc, teda mohlo to být horší. Hele, to mě napadá, Pavle, podívej se okamžitě, se nejde vylepšit tenhle ten pong. Já mám totiž dojem, že půjde, no jasně, že jo. Teďka sice nevyrobíme další věci asi dál, jako protože nám nebude zbývat dost zásob. Ale budeme mít možnosti dalších zbraní a tak dál, což je super. Já si myslím, že by mohla být to taky první možnost vyrobit si pistolku a zabít nějaký hajzlej. Zničíme Pavlovu psychiku tím, že budeme s ním zabíjet obyčejní lidi a Pavel si to tam pak bude vyčítat. Pavel pak bude na prášky, pak z něj uděláme feťáka. Ale podíváme se, co teda se dá tady v tom vylepšeném punku vyrábět. Oooo, přilba, pistole. No nádhera. Akorát vždycky musíš najít ten fragment, jakoby tu rozbitou brokovnici nebo rozbitou pistoli. A dokonce, když najdeš poškozenou helmu, tak si můžeme vyrobit ty přilbu teď, ty vole, no, super. K tomu máme tady, ty vole, pila, ta se hodí, ta vím, že se hodí, ta už jsem se setkal s tím, že se pila hodí, takže rovnou vyrobíme jednu pilu. Protože potom dojdete k místům, kde může být třeba jako mříž a vy ji musíte rozřezat. A k tomu potřebujete pilu. Zatím máme 15 stupňů v tom domově, takže to je úplně super. Není to úplně extrémní teplo, ale není to ani zima, takže nějak vyloženě nepotřebujeme furt kamna. No takže jdeme na to, jdeme pokračovat. My máme vyrobený teď asi základní věci. Víc nemůžu, máme hlad a já jsem lehce zraněný, takže já si musím jít pro obvaz. Pavle, ty zatím jdi tamhle vyřeší zase toho obchodníčka. Já si jdu obvázat a ty vyřeš, co chce zase obchodovat, vole, co zase má za hemzy, vole. Co nabízíš, kamaráde, vole? Tak ukaž se mi.
Hele, nějaká plechovka se žrádlem a nějaký žádlo. Bez tak se nám to ukrad, ty vole, přiznej se. Já tu mám pro tebe diamant a za ten nám určitě dáš nějaký hamubapu, že? Hele, jako ty jsi nějaký drahej, ty vole, já chci takhle málo jídla po tobě a ty jako takhle na nás. Aby jsme nebyli kamarádi, dám ti tady součástku jednu. Obětuju ti trošku vody. Obětuju ti tady trošku součástek. A tobě se to furt nelíbí, tak ti obětuju ještě trošku střelného prachu. A dám ti třeba dvě knížky. Furt nemáš zájem, ty hajzle. Ty bys si chtěl naše cenné suroviny, víš? Dobře, dám ti, obětuju ti jedny léky. Ale, to chce ještě jednu konzervu, vole, jako. No, to už si střídmej, víš? To už se dá, vole. A co když ti ukradnu jednu vodu zpátky? Ne, to už se ti nelíbí. Tak vodu ti dáme zpátky. Takže jsi spokojený takhle, pro mě to není moc výhoda, ale je to další jídlo, vole. A my máme teďka baráčky, my potřebujeme hlavně jídlo teď, prostě, ať máme zásoby žrádla. A nemusíme pak řešit žrádlo. V podstatě 12 a 2, to máme 4 jídla. 8, 9, ty vole, a stáhle toho potom 10 dalších, no. Ale já si myslím, že žrádlo máme teďka zajištěný, když budeme mít zajištěnou vodu, tak nemusíme zatím moc jídlo nějak extra hrotit. Takže další, co bude na řadě, jsou samý součástky a samý součástky a samý součástky. A Pavle, co ty si vyráběl? Ne, já jsem se byl jenom léčit, takže dobrý, jdeme teďka už do prdele. Máme i tu pilu. Jako začínáme to mít tady celkem dobrý. Já si myslím, že to bude. Potom vyrobíme nějak, až bude trošku času a nebudeme muset třeba přes jednu nocí ven, až budeme mít jako dost zásob a tak, tak vyrobíme i nějaký pičovinky. Ale zatím dobrý. Kurva, ty už jdi do hajzlu. Ser na něj a nech ho za těma dveřma. Já jsem unavený, já jsem se nevyspal, sakra. No budeme strážit stejně, Pavel dal hledat, oba jsme hladoví, oba jsme se nenajedli. Ale Pavel tam má všechno otevřený, takže jdeme už jenom vybírat. Pavel tam jde rychle vybrat veškeré věci důležité, co tam jsou. Tak Pavle, pokračujeme, vole, jasný. Hodně rychle vybírat důležité věci. Hlavně haraburdí. Ostatního máme celkem dost. Když tak to přesuneme, začneme to tady trošičku čistit. Tím pádem víme, že spodek máme vybraný. A už se věnujeme jenom vrchním patrům. Nešají na to, Pavle. Tak. Dobrý, začíná přemisťování, vrchní patro ještě zůstane. Tohle to moc nepotřebujeme, dřeva máme dost. Všechno ostatní se tak nějak hodí, nějaký malinký dřevo si necháme. Pokudže tadyhle, ty vole, to vypadá, že můžeme sebrat všechno, tak opět to přesuneme semhle, ať to máme u toho vchodu hned pak. Ale musíme běhat jako kokoti. Tak, tohle to zatím můžeme dát do prdele. A to se pak hodí jako na obchodování minimálně, když nebudeme vyrábět alkohol. Méďu dáme taky do hejzlu teď, tak. Čup, přesuneme to zase, pokud tady bude málo věcí, já už nevím, jak mi tady zůstávaly věci. Jo, okno zůstalo, co zůstalo tady? Něco málo, jo, nějaký patrony, nějaký haraburdí. Ale přesuneme zase věci dopředu. Ať to máme v téhle hromadě bordelů.
Zase tu necháme nějaký dřeva, toho dřeva tu bude ještě spousta, tyva. To je zase dřevo, co tady zůstane, vole. Především. Tak, a my pokračujeme. Tady do sebe bereme všechno, jdeme se mrknout nahoru. Já fakt nevím, jak mi zůstávaly věci. Ale vím, že toho tady bylo ještě dost, jako. No jasně, tadyhle je haraburdíčko. Takže opět přesuneme věci. Dopředu. Opět tam dáme nějaký dřívko. Necháme tu teďka i tohle. Samý dřevo zůstává, fakt že jo? Co tady ještě vlastně? To, co máme, to je v pohodě. To je vybraný. Vybráno. Spousta harabudí ještě. Necháme tady. Nádhera. Nádhera, patrony tu necháme taky a místo toho vememe ještě tohle. Je to fajn. Máme dost věcí. Jako hodně dřeva tady zůstalo v podstatě, takže to se taky pak bude hodit. A budeme mít dva baráky v podstatě komplet vybraný, teoreticky. Takže se budeme muset pustit někam dál. Jo jo, já to vidím, že tu jsi. Já to vidím, že tu jsi, přestože mlčíš a nepíšeš. To se neboj. Všechno kontroluju. A kurva, už bych se měl ohlit. Je to sere. Ale baví mě se za to tahat. Den devátý. Devátý den, máme zase dost věcí, tyva, tak doufám, že teďka zase budeme moct něco povyrábět. Pojďme se na to rychle mrknout. Chce to zase nějaký užitečný věci, no, tak tady on zrovna nic moc užitečného dál nemáme, dobře. Tak se podíváme tady vedle. Pavel umí se dřevem, tak by mohl tady vyrobit nějaký dřevěný věc, ne? Tak prý na to sere. No tak to nevím, jestli Pavlovi uvaříme jídlo, dneska si dáš konzervu jenom, vole. Já taky. Spotřebujeme konzervu nějakou, aspoň ty vole, jako se zbavíme tak nějakých konzerv. Kdy se budeš moc zapojit do příběhu? No to je problém v tom, že to takhle nejde už tam napojit, jo? To se potom musí jedině jakože založit nově, vole. Tak. Unavený strakoška, vole, tak se jdi natáhnout strakoško a já se jdu teďka nažrat a pak se jdu taky natáhnout. A už jsme zdraví oba dva zase, takže nádhera. Jsme najezený. Takže teď se musí přinést ty vole pěkně věci. A to jsou ty, který můžu udat, vole. Ale my jsme mu byli pomoct, mám mu jít, ty vole, otevřít. Kdo pak jste, pánové? Žijeme několik bloků od té doby,
Co jste se nastěhovali, jsme sousedé, chtěli jsme vás poznat a pozdravit. Při té příležitosti neseme neuvítanou zeleninu z naší skromné zahrádky. No děkujeme! Mějte se. Máme další zeleninu, takže ty vole, další jídlo navíc. A zeleniny máme nějak hodně, my máme 7 zeleniniče, ty vole. My máme teďka žrádla, ty vole, že můžeme žrát do Aleluja. Pavle, máš dovolenou žrát. My teď máme tolik zeleniny, že můžeme ty vole normálně přežít dalších 20 dnů bez vylezení ven. To je super. Kámo, řekni mi. Jak je možný, kurva, že stejný energiťák chutná z plastu jinak než z plechovky? Ale jak je to možný, kurva? Tak jo, Pavel jde vybírat dál. Poslední noc, kdy budu strážit a Pavel jde hledat a potom si zase měníme role. 80%, 96%, ty baráky už jsou skoro vybraný, vole. Oba dva, ty první. Ale jako zásob máme ty pičo, vole, hele, moc kouříme, jo, jako dochází nám cigára. Tady on z toho už nepotřebuješ nic, tady je všechno otevřený. Nebude to tak. Nemu trafiku lidi. Tak let's go. Hodně těch zásob máme přesunutých tady dopředu, ale já to udělám tak, že teďka vybereme ty, co zůstávají tady nahoře. Tam už toho není tolik. I když je tam toho taky dost, vole. Pavel to málo pobere, vole, no, to je hrozný s ním, že jo. To je prostě, vole, nevíme pár věcí. Trup, trupu, ty vole, tak. No ještě tu zůstalo 2, 4, 6, 8, 9, 10, ještě na jednu tu, no, výpravu sem. Pavle, tak půjdeš ještě jednou, vole, pak. Pro zbytek dřeva. Každopádně je tu 10. den, chat. Day 10. A my přežíváme, což je fajn. Den 10. z 80. chat. Zatím přežíváme dobře. Noc byla klidná, Strakos dokonce přinesl nějaký zásoby. Tenhle den, ty vole, bych řekl, že se vyvedl. Tenhle den bych řekl, že se vyvedl. Tak Strakosi, zkus se podívat, ty vole, potom, co se dá vyrobit. No a už tady máme nějaký věci, co se dají vyrábět, čet. Takže my teďka zkontrolujeme, furt je teplo, takže zatím nebudeme moc plno, hele, já jsem nějaký hotovej, tak teď se jdu natáhnout já. Pavel, ten tady zatím teda... by mohl vyrobit další bednění. Ať tady udržujeme teplo a máme to tu bezpečnější. Takže Pavlíku, utíkej tamhle nahoře, koukám, že to máš. To je v pohodě. Tohle začíná být dobrý, vole. Začínáme mít i obedněnej baráček. Pavel už je zase hladovej. No nádhera.
Nádhera, máme to tam zadělaný. A teďka dovolíme Pavlovi se jít najíst. Tak, Pavlis je unavený, ale ještě se s Pavlisem tady mrkneme, jestli se nedá vyrobit zbraní, jestli nemáme dvě součástek. Ale nemáme, chybí nám jedna součástka na pistolu. Nevádza. Ale já chci do svý postele, proč ten můj blbec zalez do Pavlovy, fuj. Tak, Pavel se jde vyspat a já se jdu aspoň zatím nažrat taky z plechovky. Tentokrát budeme šetřit, když máme plechovky. Ještě pár děr tady máme, no jako v tom baráčku. To si to je, ale moc to nechutná, no, nevadí. A jdeme se vyspat a příští noc jdeme zase nabrat věci. Pavel do vybere dřevo. Tak ukončíme den, oba jsme se vyspali krásně, super. Pavel jde hledat a strážit, máme tady posledních pár věciček v opuštěném domě, které jsou připravené k zvednutí. Takže tohle bude rychlý. To bude rychlý večer. A máme vybráno. Tak, jdeme do hajzlu. Tohle byl rychlý večer. Jedenáctý den. Přepadli nás. Byl jsem lehce zraněný, ale jinak nic si neodnesli, takže super. Obětoval jsem se pro tým. Ovšem nemáme obvaz žádný, takže by to chtělo vyrobit, pokud by to šlo. Tak by to chtělo vyrobit takovou sranda věc a to je... Jenomže my nemáme čistý alkohol, takže to mi je stejně k hovnu. Tak konečně bychom ale mohli vyrobit nějaký bytový doplněk. A nebo zabarigádovat ještě ty vole zbytek. Vyrobíme bytový doplněk, ať to máme tady příjemnější. Tady Hansi s Pavlem uděláme takový posedovací koutek. Tady se postaví jeden, možná, že zvládneme postavit rovnou dva, takže budeme moci sedět. Ještě furt můžeme i obednění, teoreticky můžeme i kamna. Je tu teplo furt máme 16 stupňů. Takže zatím to vypadá good.
Zatím jsme si myslím připravený na to přežít ty vole ten zbytek dnu, jako možná skoro ty vole bych se nebál říct skoro až bez vycházení by se to dalo. Tak máme dva ušáky krásný, takže si teď dřepneme, budeme chvilku odpočívat v ušákách. Tak. Jdeme se najíst, já jdu připravit zase nějaký zraso a Pavel se zatím podívá, co se dá dalšího vyrobit. Pavel omrkne, co můžeme vyrobit. A omrkne, jaký, jo, on chce s náma zase obchodovat blbeček, jo. A zase by mohl mít třeba něco zajímavého, ty vole, někdo ví. Můžeme teoreticky opevnění vyrobit, sběrač máme. Tohle máme. Ten už nemůžeme o jednu, tak ty vole, to opevnění, že bychom udělali. Tak vyrobíme další opevnění. Tady uděláme dvě polívky. Nádhera. Takže další opevnění bude hotový, ty vole, a nebudou se k nám moc jen tak dostat. Já si myslím, že to dokonce budou veškerý upevnění, ne? Hotový. Že bysme měli mít klid. Musíš sem chodit, já si s ním zaobchoduju. Tak, ukaž, co tady máš, vole, zajímavýho. Nějaká ta plechovka, nějaký to maso, zelenina. Nějaký matroš. Ale já jsem ochotný ti dát tady medvídka. Furt nemáme střelnou zbraň, takže jsem ti ochotný dát nějaký náboj. Tady len nevyrábíme alkohol, takže já jsem ochotný ti dát tady dokonce cukříky. A jelikož zatím nemáme pastičku, tak jsem ochotný ti dát tady tohle. No ale teď počítej se mnou, kamaráde, budu chtít za to maso. Budu chtít za to zeleninu. Minimálně jednu plechovku. Hodil by se mi jeden kus. Dám ti za to nějakou bylinku. No. A co takhle, když ti dám dvě kvalitnější cigára? A ty mi dáš ještě pár haraburdí, jo. Platí. Papa. To znamená, že bychom měli moc, i když nemáme teď zrovna teda náboje, ty jsme prodali, ale měli bychom moc udělat pistol, no jasně. Takže ten, kdo bude chodit na výpravě, si bude brát nejen nůž, ale i pistol v tuhle chvíli. To bude dobrý. Už začínáme být ty vole jako fakt nebezpečný. No nevzal jsem žádný bandáže od ní, ty jsme možná mohli vzít, abych se vyléčil. No tak Pavlis se půjde teda natáhnout, já už taky. Ať si odpočineme ještě do večera. Zajímavý věci teda máme tak nějak předpřipravený. Opuštěný dům je plně vybraný. Spustošilý dům, tam ještě zbývá těch pár dřívek. No, to můžeme až ke konci. Tichý dům.
Trochu jídla, hodně lajků, hodně součástek. Satelitní městečko, které zůstalo téměř nedotčené. Je to klidná oblast zastavěná malými domky s verandami a zahrádkami. Většina z nich je obývána lidmi, kteří se snaží vést normální život. Najít se tam nedá nic, leda se snížíme ke krádečím. Takže to je místo úplně k hovnu. Garáž. Před válkou jste si tu mohli nechat opravit auto. Byl to malý rodinný podnik, jehož jediný zaměstnanci byl starý otec a jeho vznětlivý syn. Jestli jsou stále naživu, možná budou svolní s námi obchodovat. A když ne, můžeme tam najít spoustu užitečných věcí a snad i jídlo. Takže jako je to teoreticky nebezpečný, ale dá se tam najít hodně jídla, obrovské množství surovin, trochu léku, hodně součástek. Tak zkusíme tu garáž. Budu odvážný a půjdu do garáže. Vememe si sebou, protože náboje nemáme, tak stačí v tuhle chvíli jedna zbraň. Teda jako jeden nůž. Vememe si sebou vericajk jako je pila, jako je lopata a jako je pajser. A vyrazíme. Čet, my bohužel nebudeme ti hodní přeživší, my budeme ti zlí přeživší, kteří si případně věci berou násilím, pokud někdo obývá dům. Jsem zvědavý, jestli tu majitelé stále žijí. Hele, to já taky. To já jsem zvědavý taky, i když nevypadá to moc na to. Nějaký haravodí, nějaký dřevo. Něco napsáno na stěně. Někdo načmáral na zeď, už žádné skrývání, setkáme se v nebi. To zní povzbudivě. Tady vylezeme nahoru, tamhle je pak ta další část. A ona je pak velká ta část, ty vole, no. Tady se toho bude dát najít dost, ale otázka je, jsou tady nebo nejsou. Nějaký haraburdí opět a dřevo, hele, máme teďka plno. Ale bude dobrý to tady teda projít, zjistit, jak to tady vypadá, případně odemknout věci, co bude potřeba odemknout. A jdeme na to. Potřebuješ léky pro otce? Tak teď budeš potřebovat léky pro sebe. A kde máš otce, abych vyřídil i otce i hned? Je hodně mrtvý tvůj otec? No jo, ten je v podstatě mrtvý. Tak už tady nikdo není. Tak. Je to vyřešený? Já jsem teda skoro mrtvý. Jo, to je jenom okno, co tam bouchá. Tak super, jdeme zpátky hledat. No super, to se bude hodit, protože krvácím a jsem pobodaný, takže šup, obvazy. Léky, ty vole, on chtěl léky a léky má hajzl. Potřebuji sebrat nějaký užitečný věci. Cigára, to, jako tady toho bude hodně, ty vole, tady toho bude hodně. Další pistole. On měl i pistoli. OK. Tak máme dvě pistole. K tomu i náboje.
A nůž navíc ještě. Tady mám si spousta věcí. Spousta věcí, takže jsem se bude stát za to určitě vrátit. Ještě to má nějaký vrchní patro. Ještě to vede někam až do garáže, podzemní patro. Tady mám z dolů pro nějaký žrádlo. No jo, jenomže já nemám za co to teď pořádně měnit. Sice teda asi budu trošku bez sebe, že jsem zabil. Ty vole, tady toho bude ještě mraka, jakože. Máme zlatý důl. Přežijeme. Já už vylepšil tým. Já jsem aspoň udělal nejrychlejší kolo. Jenom v závodě. Normálně zlatý důl, čet. Teď jsem vyhrál. Objevili jsme zlatý důl. Máme všeho dost. Ty vole, teďka nemáme šanci zdechnout, čet. Zbraně máme, náboje máme, ty vole. Toho jídla, co máme, čet. Já se teďka potřebuju teda dohájet, to byla poslední kapka, nesmím to. Prostě si zabil lidi, Carlos, v pohodě. Nedělej ze sebe uplakanou babu. Zabil si pár lidí, no. Strakoška feťák, Wood. Strakoška je velký. Velký smeták. Dvě knížky. My nemáme dřevo v tuhle chvíli. Jo, MC Karol klonal se zlou na Strakoška feťák, jakože podle obrázku, jo. No, on je takový ten zálesáček Strakoška, no. Hladový jsem, tak proč odcházím z kuchyně? Dobře, Strakoška, jdi uvařit žrádlo, vole. Strakoška je taky smutný. Pomoc, potřebuji pomoc. Kámo, a copak já vím, jak se pomáhá. Musíš vydržet, my tu teďka máme urgentní záležitost s jídlem. Nemáme dost vody totiž. Co chceš ty za zvolou těch dveří do prdele? S čím chceš helfnout, kurva? Dobrý den, to jsme opět my, vojáci poslední den zintenzivnili ostřelování čtvrti a proto chceme náš úkryt ve sklepě více zabezpečit. Máme všechny potřebný materiál, hodil by se ještě jeden pár rukou, pomůžete? Co za to, ty vole? No, hele, čet, pomůžeme jim, vole. Co, Pavlis, pomůžeme jim zabezpečit jejich úkryt. Komu? Sousedům. Sousedy. Ty, co nám přinesli ty vole tu zeleninu. Já to můžu zkusit. Ale jak vám prý pomůžeme. Strakoška jde pomáhat. A já polomrtvý ležím. Já se jdu najíst ještě. Jsem sklíčený. No, to si neodstraním, protože šel pomáhat Strakoška, ne, já jsem spál, vole. Takže moje morálka zůstane furt na piču.
Do prdele, tohle byla poslední kapka, mám to dost. Neboj, Carlos, příště budeme zabíjet znovu. Ale poslechneme si rádio, ne? Kdy už ten hnus skončí, nechci mít na svědomí další smrt. Budeš mít, Carlos, budeš. Na zdroj úplný, tak to furt skončí, je to samý, furt úplný, povstalci, pičo. Kontaktoval velitel povstalců, furt ta samá zpráva. Klasická hudba, díky. Nadcházející dny přinesou teplé, hezké počasí, ideální na procházku v parku. Děkuju. To se nám trošku změnilo, ale tak důležité je, že furt bude teplo. Tudíž pro nás to znamená, že náš dům má krásných 16 stupňů. Je v našem domě. A jdu spát, mějte se. Já jsem sklíčený. Strakoška stejně někde pomáhá v píči, vole. Místo, aby se staral o náš dům, tak se stará ty vole o nějaký dům nějakých cizáků a... Přepneme na noc, no. Dokonce nám nikdo kvůli tomu nebude ani... Kde je ten strakoška? Kdo nám bude hlídat dům? Straka, jestli nás vykradou ty vole, tak je to tvoje vina, že nejsi doma a pomáháš nějakýmu sousedovi přes noc, vole, bys tak tam klátíš jeho starou. Já vyrazím hledat radši. Teď už si nemusím brát ty zbraně, ale ne, ještě jsem neprohledal všechno, asi tam. Každou píč, takže radši si vemu minimálně tyhle dvě věci k sobě. Here we go. Tam nám ještě zůstaly nějaký věci, teď každopádně už by to mělo být v pohodě s prohledáváním, tady ne, teď jsou mrtví majitelé, no jasně. Teď už uvidíme všude ručičky. Tak, to je nějaký tabáček, šperháček, piči, jako dost věcí tady, hele, voda. To... Voda je teď to, co potřebuju ukrutně, protože nemáme. Materiál na vodu se taky bude hodit. Na výrobu zbraní taky a k tomu se bude hodit i pár vercajků nějakýho. Ještě jeden, tak. Myslím si, že se budou hodit nějak, ale budeme to vybírat od začátku asi, žrádla máme dost. Tak prostě to budeme brát tady od prvních věcí a je to. Nebudu se s tím srát. Odej, jdeme domů. To budou rychlý dny, vole. Počkej, teďka uteče tak 8 dní rychle za sebou, vole, protože vždycky rychle skočíme pro další díly. Bych se mohl vystrat i na nějaký budování věcí teď a jenom čistě vždycky se tam rychle vrátit pro ty věci. Našetřit tím pádem hodně věcí. A tím pádem ty vole potom jakože... Bejt v klidu. Zatím se nám to daří v klidu. Uvidíme, jestli už se Strakoška vrátil. Jo, Straka už je prej doma. Už doklátil starou souseda, vole. Strako zpomalil sousedům a v pořádku se vrátil zpět. To má hezký, vole. Jídla máme extrémně moc. To je úplně v klidu s jídlem. Máme si plechovku zatím. Tak. Strakoška si veme taky plechovku. Furt nemáme ten obvaz, no, který by se hodil teda jako. Ale nevadí. No tady zatím nemůžeme nic. Tady taky nemůžeme nic.
Tady dáme aspoň filtr. Strako se může jít vyspat. Já se půjdu taky vyspat. Teďka těch pár dní uběhne rychle, no. Protože teďka se tam budeme spíš vracet pro ty suroviny veškerý, co tam jsou, protože jich je tam fakt mraka. A pak strávíme pár dní vevnitř, kdy budeme asi vyrábět pár věcí, no zas. Tak, Karl zalehne taky. Končujem. Strakoška jde hledat, já budu dál strážit. Nebude si k sobě brát nic, nikdo tam už není. O to jsem se postaral. Tak. A jdeme dál. Jdeme tam vybrat další věci. Prostě budeme pokračovat here. Ať vybereme všechno od začátku. Sebrat vše, pokračujeme dál. Šup dolů. Šup sem. A pokračujeme. Moc jsme toho tady nevybrali zatím, ty vole. Furt jsme na začátku domů. Ani teď nemůžu vzít všechno, vole. A už se nám to zmenšuje postupně. Můžu jít zase domů, vole. Ještě jedno dřevo můžeme dodat. A zkusíme to tady aspoň trošku projít a mrknout se tady. Jenom tak zběžně, co tady je. Ať to aspoň konečně projdem celý ještě, co tady teda je. A jestli budu muset, já jsem to možná trošku podcenil, já možná budu muset přinést nějaký ještě nářadí, že jo? Nebo se není něco zamčinýho ještě. Jídlo, voda zase nějaká, ale to můžeme ještě dobrát. Tyhle vody teďka budeme mít tři prdele taky. Další voda. Tohle je zlatý poklad, tohle místo. Diamanty na obchodování, poškozená helma, takže budeme moct vyrobit i přilbu, super. Ty vole, pily tady jsou, sekera, zase nějaký jídlo. Krásu, ty toho tady měli. A tady máme zamčené dveře, takže budu muset přinést dvercajk. Pojďme dál. Here up. Taky budu muset přinést bercajk semka. Tady budou taky nějaký zajímavý věcičky ještě. Co tyhle dveře? Ty jdou prodvat. Ani zajímavýho tu není asi. Co tady? Dalších spousty zajímavých věcí, no jako tady ty vole, to je ještě na několik dní chození tam a zpátky, vole. A ještě furt je tam i jídlo, vole. Což je úplně ty vole, no. Žijeme z tady toho až do aleluja. Fakt je toho tady hafo. A to jsem ještě neotevřel ty další místa, na který potřebuju vercek, takže jako tady to bude ještě víc, vole. Strako si zpátky z výpravy. Začal jsem dařit si, vole. Mně taky. Kolikátý už je to den? Den 14. Máme skvělý věci. Voda, ty vole, hlavně. A zase nějaký dílej. Pojď
Pojďme se mrknout, co se dá případně jakoby vyrobit, co tady já. Lehce zraněný, hladový. Tak, můžeme vyrobit tamhle. Sběrač vody máme, tohle máme, past na myši, výroba alkoholu, hele. Vyrobíme tady konečně kamínka. Vyrobíme konečně kamínka, který dáme tady k nám dolů. Až bude zima, tak ať máme rovnou kamna. Ale zatím je fakt teplo, jakože ty vole úplně. No problém, ohýre. Co už píšou vůbec o našem baráčku, jako který se zatím solidně rozšiřuje a zásoby máme taky fajn, vole. Kaž. Náš úkryt nám naštěstí poskytuje zázemí, kde se od války můžeme oddechnout. Máme pohodlné ušáky i židly, máme postele a spíme v důstojných podmínkách. Pokud někdo onemocní nebo se zraní, má se kde zotavit. Vyrobili jsme si rádio a velmi rádi ho posloucháme. Velice nám chybí knihy. S dobrou knihou bychom snáze zapomněli na hrůzy války. Život tady nabízí oddech v těchto těžkých časech. Zabednili jsme všechny díry ve zdech. Měli bychom být schopni odrazit slabší útoky, i kdybychom všichni spali. No, tak to už jako, hele, začínáme mít fakt super barák. Chat, na nás jen tak nebudou mít. Pavle, zkus se podívat, jestli jo, my nemáme ten termostat. Ale ten bychom mohli najít, ty vole, někde v té dílně, vole. Nějaký termostatík. Já se ještě mrknu tady, jestli nemůžeme vylepšit rovnou sporáček. A to potřebujeme víc dřeva, ale skoro můžeme vylepšit i sporák, ty vole. Ale Pavle, jdi spát. Tentokrát budeme lehce hladovět. I když máme zásoby jídla, ale musíme šetřit. Tak, a jdeme se vrátit do baráku. Strakoška hledat a já strážím. A jdeme zpátky do garáže. 42%. Já jsem říkal, že potřebuju tu pilu a potřebuju i nějaký to páčidlo vyrazit. Protože potřebujeme odhalit ještě ty další místa. Každopádně myslím, že u tady té benzínky bychom se mohli zdržet třeba až tak do 20. dne. To určitě. Minimálně do 20. Takže by to mohlo být zajímavý. Nahoře to máme už vybraný. Tady by se nám to mohlo povést do vybrat teď. I když tady toho je spousta, na ní už sebrat vše. Tak to máme další vybranou skřínku. No a konečně nějaký to dřevo, co po nás chtěli. Teď já nevím, kde co bylo, takže já to musím postupně znovu ještě doprojet a případně sebrat, co by šlo. Ať chodíme s co nejvíc nabranýma věcma. No ale tady každopádně můžeme konečně vypáčit. Pak zajímavého objevíme tady. Já se jen všim, že tu jsou ty další haraburdí. Dalšího spousta haraburdí, dobře. Počkej, nebyla tady nějaká stěna, která nešla otevřít. Dobrý. Tak nahoru. A
ještě nahoru a tam je to zavřená místnost. Kterou musíme přeřezat. Tak a co pak je tady za vzácný věci? Haraburdí. Ty vole, tady v odce bude toho haraburdího, že můžeme vyrobit věcí, ty vole. Haraburdí dřevo. Haraburdí dřevo. No prostě je tu úplně neskutečně mraka věcí. Taky všechno, takže jasně, takže vrát se domů. Už se nám to postupně vyprazňuje tenhle baráček, i když ještě je tam toho... Rychle se najíme, nebudu ani nic vyrábět, jdeme rovnou dál dělat další zásoby. Nebudem to zdržovat v tomhle. Den 15. No, těch 5 dní ještě na tom určitě strávíme. Vím, že na další výpravu hlavně můžu nechat některé věci už doma, protože to máme tam odemčený. To pro nás znamená hroznou výhodu. Teďka uvaříme rychle jídlo. Bum, bum. Vyrobit, i vody máme hrozně moc, takže jako teďka jsme na tom fakt dobře čet. A furt máme teplo doma, takže jako... Já jsem najezený, jdeme se natáhnout. Pavel se jde najíst a jde se natáhnout. Ještě ale předtím připraví zase sběr vody. Připrav sběr vody. A pak se pojď rovnou natáhnout a jdeme dál. Co Filip, furt je tady. Pomozte prosím. Tyhle, ty tam máš nějaký dítě, co to je zač? Pomůžete mi? Grozdan. Ahoj, já jsem Grozdan a tohle je moje mladší sestra Kalina. Nemáme kde bydlet, ale náš strýc má na předměstí dům. Pokusím se s ním spojit. Postaráte se na pár dní o Kalinu, je to hodná holka, nebude dělat problémy. Vypadáte dobrosrdečně, pomůžete nám prosím. Pomůžeme dětskám. Byl bych asi svý někdy řekl, že ne, viď? Toho ten je. A jo, tak nám dej tu malou holčičku sem. Bojím se, neboj se, všechno bude v pořádku. A přebírá si tam ty vole, takový pedofil z Drakosty, vole, podívejte se na tu fotku, no. To se nedivím, že se holčička bojí. Hele Kalino, doufám, že nám tě ale nenechají na starosti na furt. Válečný sirote Kalina. Jsi smutná, no jo, tak tady se můžeš začít s něčím hrát a my asi budeme muset podniknout nějaký kroky k tomu, aby jsme jí vyrobili aspoň něco, na čem si budeme moc hrát. Dětská houpačka. No, tak ti vyrobíme dětskou houpačku. Budeš mít pokojíček blízko nás. Vole.
pokoji blízko a houpačku budeš mít tady. A Karlo, si tak vstávej, asi bude dobrý si jakože taky s holčičkou promluvit, aby se tu necítila, byl by už dost na tom, že jí vystrašil ty vole strakos. No, tak hezky se nám to rozšiřuje. Tak už máme třetí krk na starost. Rodinka? A kde je nějaká maminka? Už taky mohl přijít, no? Uá, černé bude kamera. No tak aspoň ty vole, že máme dost jídla, že můžeme nakrmit tu holku, ale jako... To víš, že si budeš moc hrát s kamarády, za chvíli ono to přejde, ta válka. Jú, ona mě obejmula, holčička. Ona podla sere, toho se bojí. Strejda Kája je hodnej, viď? Děti to mají ve válce nejtěžší, no. Ale strejda Pavel ti vyrobil houpačku. No, vidíš, a můžeš si hrát, strejda Pavel ti je tak hodnej, že vyrobil houpačku, tyjo. On nic víc neumí. Tak. Krb máme. Na odpadovku taky, tak vyrobíme konečně nějaký ten zahradnický pong, ať můžeme vyrábět nějaký věci jako zahradnický. U sběru vody. Využijeme každý prostor. Dobře se nám plní ten baráček, jako. Holčička se houpe. Můžeme i ob vás, my máme alkohol, ty vole, tak vyrob okamžitě ob vás. Ten se hodí do forety mít. A tak aspoň máme bezpečný barák, když tu máme to dítě, tyjo. Zaplať pánbu. A můžeme vyrobit nějakou cígo. Nějaký cígo. Vyrobíme krabičku cigaret. Pavel už jede, vole. Už Pavel vyrábí krabičku cigaret. Zjistil, že došly cigára, tak Pavel už vyrábí krabičku cigaret. Už balím, víš? No jasně, už tam ty vole, si u stolku a už balíš ty vole. Pavel, a kurva vole, přežít apokalypsu bez cigár, no to vůbec. Abych se zabil. Abych se zabil, vole, hej vůj. Tak, jej, máme noc, takže holčička bude spinkat. Strakuš bude dávat pozor. A MC Karl Gnos bude hledat teda tentokrát, vole. Straka, a ne, že ty vole necháš tu holčičku zabít. Máme ji na starosti. Zaručili jsme se za to. Ty vole, těch věcí máme hrozný hafo. Musím prostě teďka sebrat další suroviny, aby suroviny byly.
15. noc. Už 15 dní přežíváme a po 15 dnech jsme ještě tyho dostali na starosti válečného sirotka. Dokážete si představit, že já a Strakos bychom se měli starat o válečného sirotka? Když sami bychom byli rádi, že bychom přežili. To si teda nedokážu představit. Ale máme fakt dost surovin teď jako a už se to tady vyprazňuje. Co je ještě ve vedlejších? Ten diamant, kdyby přišel obchodovat. Nebo jakože šperky, že jo. Jo, tady jsou ty jídla. Medvídka vememe, ty holčice. Třeba to bude. Tady jsou nějaký jídla, které můžeme doplnit, to je super. Tak jo, tak dobrý, dobrý, to nám vyšlo, to nám vyšlo. Ještě tady honsto bych mohl, tak tady vrátíme tohle a dáme ještě konzervy. Hele, máme další ledový krk, my musíme myslet teďka hlavně na jídlo, ty vole. Ale zatím to vychází, tady prostě těch věcí je fakt neskutečně moc, tohle to jako se povedlo, ta garáž. Byl dobrý nápad jít do té garáže i za cenu toho, že teďka ty vole trpím, vole, kvůli tomu, že jsem zabil. Ale jako, dobrý, vyplatilo se to. Za cenu přežití a toho, že nemusíme zatím zabíjet nikoho dalšího.